Transition. Tak, jsme tady, jak se to tady jmenuje? Já to nebudu dávat. Jak se to tady jmenuje? Kaštol Štafilič. Teď jsme byli v restauraci. Jak se to jmenovalo? Jak se to jmenovalo, ta restaurace? Pivko se celkem dalo za 3,80 €. Nedonesli nám kafe akorát. Takže tak. Teď se jdem nažrat, máme all inclusive. Tommy Market dneska mají zavřeno, protože je svátek. Takže bohužel. Tady mají nějaký stánek. Tady můj bratr slíbil přítelkyni na ramek za 5 €, takže jde teďka vybrat. Mega příjemný, ale. To bylo všechno, jo? Co? To bylo vše? Tady moc lidí. Zdarec! Čus. Hlásí se vám další den. Jsme na letišti a jdem si vyzvednout auto, které jsme si půjčili. Je to nějaký Volkswagen Polo. Tak uvidíme, doufám, že se nějak domluvíme. A je to tady moc hezké. Takže jdeme a potom vám ukážu, jak to bude vypadat. No, nejdřív jsme to vůbec nemohli najít, takže jsme šli na informace. Tam nás paní poslala přímo na tuhle příletovou halu, kde už jsme to teda našli a šli jsme si konečně vyzvednout naše auto. No tak tady už je naše vypůjčené auto. Není to teda Volkswagen Polo, ale je to Volkswagen T-Roc. Auto bylo zánovní, mělo na to ani ne 30 000 kilometrů. My jsme to hnedka využili, zajeli jsme do obchodu a prošli jsme si tady nějaké další obchůdky. A pak jsme se vrátili zpátky do Resníku na náš bungalov. Tak, dorazili jsme do Trogiru a jdeme se projít. Jdeme se projít, děcka. Jdeme po nějaké ulici, která je úplně plná restaurací a voní to tady úplně krásně pizzou a těstovinama. Dobré ráno, máme úterý a já jsem dneska jela na pláž Copacabana na ostrově Chiovo pozdravit moji ségru, která přijela na dovolenou. Bylo to asi 20 minutek od našeho hotelu. Já jsem auto zaparkovala hnedka na parkovišti vedle.
pláže, které je teda placené 1,5 eura od hodiny. Voda i pláž jsou tady krásně čisté, akorát při vstupu si musíte dávat pozor na ježky. Se segrou jsem byla asi 3 hodiny, pak jsem se vrátila zpátky na hotel na oběd a po obědě jsme si dali takovou menší siestu, asi do 3 hodin a odpoledne už jsme byli akorát na pláži a večer jsme si dali pořádnou večeři v restauraci. Ahoj, máme tady středu a dneska jedeme na výlet. Jedeme na Drveník Valley, je to ostrov kousek od Trogiru. Asi 50 minut trajektem. Jo, řekni nám, kde teďka jsme. Jak se to tu jmenuje? Tady je moje sister. Hello. Přijela na svoji dobču o 3 dny později než my. Tady jsme se vypravili najít Solínskou pláž. Cesta nám trvala asi 50 minut, bylo to 2,5 kilometru od přístavu. A tady už jsme dorazili na pláž. Voda byla úplně krásná, průzračná. Pláž byla celkově úplně čistěnká, nikdo tam skoro nebyl. A zase všude byli ježci. Ahoj, kapitáne! Já vás slyším! Ano, kapitáne! Tady jsme se vrátili zpátky do přístavu, šli jsme si sednout do restaurace a dali jsme si oběd. Úplnou náhodou jsme tady potkali Tomáše Kluse s rodinou. Říkal, že jsme byli první Češi, které tady potkal a navzájem jsme si popřáli hezkou dovolenou. Bylo to hrozně milé setkání. No a po obědě už jsme si akorát odpočinuli pod stromama, byli jsme v moři a čekali jsme na příjezd trajektu. Čus, máme tady čtvrtek a dneska jsme jeli opět na nákup. Dneska byl totiž poslední den, kdy jsme mohli naplno využít auto, takže jsme si zajeli koupit nějaké pití, nějaké jídlo a nějaké suvenýry pro rodiče. Tak máme 14 hodin a já budu výjíždět za ségrou a pojedeme spolu do Splitu. Dorazili jsme do Splitu, trošku jsme bojovali s parkováním, ale nakonec se nám podařilo najít vhodné parkovací místo. Procházeli jsme si uličky, všude byla spousta restaurací a měli jsme namířeno do přístavu.
Pro zajímavost, v tomhle paláci se natáčely hry o trůny. No a hnedka kousek za palácem byl malý kamenný obchůdek, kam jsme šli kupovat suvenýry, ale doporučuji, když ještě o kousek dál, tam je tržnice a je to tam o polovinu levnější. Po příjezdu domů jsem šla akorát na večeři a potkala jsem tuhle kočičku, takže jsem ji musela pomazlit. Dobré ráno, máme další den a dneska jdeme vracet auto. Vrátili jsme auto. Jo, to vracím. Teď budeme kilák a půl zpátky domů ve 31 stupních, vole. No tak auto jsme teda vrátili, všechno dopadlo v pohodě a odpoledne jsem se vydala na pláž. Bylo tam úplně nádherně. Na začátku dovolené jsem začala číst tuhle knížku. Je to můj oblíbený detektivní román. Bylo to asi 4,5 kilometru. Tady mě napadl hmyz. Potom už se začalo stmívat rychleji a rychleji, takže jsem se vrátila zpátky domů.